Měla chudinka pocit, že jsme zapomněli na její narozeniny. Bylo to jen nedorozumění. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Ivetko, hodně štěstí, zdraví. Musí to být pro vás obrovský zážitek, nefotit prosím. A tohle jste náš Google. Ten je ale velikej. No, nechtěl bych být čáp, který ho přines. Ulala, a to je fešák. Narcis.